Možná nakonec týdne. Radši už nemluvíš, co? Tak mě není zrovna moc dobré, jako. Ti sklaplo. Aspoň vedu v počtu měst. To je strašně důležitý. Mhm. No, já vím, no je, když mi zabereš město a chcípnu, tak ne, jako ne, vedu v počtu, se podívej, máš ve městě Thieves Guild. Tam se můžeš podívat, kolik mám měst, že mám víc jak ty. Hihihi. No já vím, no, říkám, že je to sice k ničemu, ale když chcípnu a zabereš mi město, tak jsme v prdeli. Co stále, jsi se nikde tady neobjevil? Ne. Jinak dobrovolně se s váma zdávám hrát Heroes 5, jako. Ani náhodou. Tak, mám jít do toho města? To je složitý. To je tak složitý rozhodování, koliká to je jeden čtvrtý. Neběhneme se pát sem dolů. Fajn, tady jsou ty kentauři tak zadělaný, že... Jsou tu vůbec? Jsou? Ale vůbec na ně nemusím útočit, oni nic nehlídej. Tak fajn, když chtěj. Máš to mít. Tak. Mrknem do města, co můžu nakoupit. No tyhle šmejdy nekupuju. Počtu hradů, no, tak. Pojedeš počtu hradů, no, počtu měst. No počkej, to jsou... Jo, počtu hrdinů. Pěkný. Tak, co koupit? Já můžu nakoupit všech 12 goblinů, ale nechci. Nebo jo, chci? Ne, nechci. Ty už to šli. Fajn, tak koupím tyhle. Tak. Hraj. Co? Bavím se ségrou. Co? Bavím se ségrou. Co? A proč? Nekonečná otázka, proč? Není věta, na kterou by se nedalo zeptat. Proč? Proč? Tady nic není, ty vado. Ještě jich potřeba síru. Mlho. Kliká to jeden šestej, tyjo, než já tam dojdu, jak je sedmej. Ty hejzlu. Kam než dojdeš? Zpátky do hradu. No, já už tam mířím. K mimu? Vyboj. No jasně. To se podívám. Jestli se nikde není. Tak asi ne. Kecal. Nečekaně. Bleh.
Můžeš mi rovnou předat tak, tak, jestli chceš. Zase tak, ty, proč říkám tak? Ty hodiny se přesýpají, jo. No to čumím, ty vole. To je tak dokonalá grafika, že i ty přesýpací hodiny se tam opravdu přesýpají. Jsi šel vyblejt bez tak.